SK Sparta Úpice se právě teď připravuje na jejich další zápas na domácím hřišti. Dneska máme Černilov, jestli jsou pod náma, tak je to ale těsný, takže to důležitý zápas, potřebujeme porazit. No. SK Sparta Úpice cenné body skutečně potřebuje, obzvlášť po prohraném utkání z minulého týdne. Poslední zápas minulý týden jsme hráli v Sobotce, nepředali jsme moc dobrý výkon, moc se nám nedaří výkonově, prohráli jsme 4-0, já z brány jsem kluku moc nepomohl, doufám, že to dneska bude lepší. No. Do úvodní sestavy proti Černilovu nastoupili kapitán Kulhánek, brankář Dousek, dále hráči Čáp, Prouza, Peterka, Břicháček, Biedermann, Marel, Kejzlar, Rada a Hanzlík. Pouhý bodový rozdíl v tabulce mezi SK Spartou Úpice a Černilovem byl předzvěstí toho, že se diváci mohou těšit na podívanou v podobě vyrovnaného zápasu. Domácí však převzali iniciativu v prvním poločase a po faulu na Radu se postavil k přímému kopu kapitán Kulhánek a podél zdi přesně umístil míč k pravé tyči. V dalších momentech měli domácí šance, ale nepodařilo se jim je proměnit. Ke konci prvního poločasu hosté převzali iniciativu a přesnou kombinací ve středu hřiště tlačili domácí do defenzívy. Výsledkem byla velká šance, kdy po centru z levé strany nastřelil hostující útočník Břevno. I druhý poločas začali hosté aktivněji, to si nenechal líbit domácí Kejzler, který v 62. minutě využil otevřené obrany a přihrál Břicháčkovi, který zvýšil vedení domácích na 2-0. Černilov se však brzy dočkal snížení tohoto stavu, a to v 71. minutě. Další gól na sebe nenechal dlouho čekat a hned v 76. minutě srovnali hosté na 2-2. Dnešní zápas, budu mluvit o svém mužstvu, byl nepovedený, hlavně první půlka byla z naší strany špatná pohybově, herně. Až po druhém gólu domácích se hra zvedla a myslím si, že jsme zaslouženě vyrovnali. A nepochválíte ani za druhý poločas? Ne, to mužstvo celkově i s celým zápasem podalo nekvalitní výkon a vím, že to musou umí hrát mnohem lépe. Následovaly tedy penalty, kdy Černilov proměnil pouze jednu branku. SK Spartě Úpice se dařilo v penaltách více. Konečný stav byl tedy 3-1 na penalty pro tým domácích, který si tak odnáší cenné dva body. 2-0 jsme vedli, samozřejmě dostali jsme se do vedení dvoubrankového, pak nepochopitelně během 4 minut jsme si nechali vyrovnat z dvou věcí, které jsme mohli vyhrát úplně jinak a nechali jsme ten zápas dojít až do penaltového rozstřelu, který naštěstí jsme vyhráli, ale tam ten zápas měli rozhodnout v normální hrací době a měli jsme dotáhnout do vítězného konce. Na utkání SK Sparty Úpice chodí spoustu diváků, kteří se účastní zápasu pravidelně a jsou schopni porovnat jejich dosavadní výkony. No, co bych měl na to asi tak říct? Je to prach, bída a utrpení. A jestli se nezlepšej, tak to vypadá, že spadnou ještě níž. A v čem vy osobně si myslíte, že je ta největší chyba? Největší chyba, že ty kluci neběhají, že ty kluci nejdou pro balón, že prostě si nedokážou přihrát na 3 metry. A to si myslím, že jako je to, co jim hodně ubližuje. Celkově, když bych to vzal, tak jako kluci se snaží. Jo, vždycky ten začátek sezóny je teda dobrý, potom si myslím, že polevěj trošku v tréninku, že už je to tak jako přestane trošku bavit. Taky jsem hrál fotbal dlouhý leta, tak spíš chodíme jenom za zábavou. Dneska nejsem zklamaný. Je to život, no. Jednou jsme dole, jednou nahoře. Co byste vzkázal fotbalistům? No, aby mi drželo zdraví, píle, a když teda už chtějí slavit, tak až po zápase, že jo, a nepřed. A co by svým fanouškům vzkázali hráči SK Sparty Úpice? Tak sama mají trpělivost a vydrží se na nás chodit dívat dál, no. Do konce sezony zbývají SK Spartě Úpice odehrát ještě 3 zápasy. Uvidíme, co udělají s konečným výsledkem v tabulce. Pro televizi JS Hana Šlechtová.